Dobrý den. My bychom rádi představili kurz umělecký výzkum. Představili bychom rádi naši praktickou vlastní zkušenost, kterou jsme udělali s tímto drobným kurzem. Je to malý ateliérový kurz ateliéru drobného designu na FABu společně s Fakultou sociálních studií Masarykovy univerzity v Brně. A v tomto příspěvku bychom chtěli vlastně popsat výsledky a naše zážitky z tohoto kurzu, a na kterých by možná bylo dobré zahlédnout kontrast mezi poměrně hladce klapající teorií a poměrně kostrbatou praxí. Jak tady vlastně vidíte v tom úvodním citátu, jedna z absolventek kurzu ji nazvala psychologickým experimentem nás pedagogů na nich studentech. Tak na úvod teda takový vlastně technický popis, jak ten kurz je anotovaný a jakou formou probíhal. Je to teda kurz, který vede i jeden pedagog a ateliéru dělového designu, což jsem vždycky já. A potom na střídačku vlastně různí pedagogové fakulty sociálních studií. To, že se vlastně ty osoby střídají, je dáno tím, že je to volitelný předmět, který si vlastně na FSS vypisuje jednou za tři roky ve stejné, vlastně se stejnou definicí. Takže musíme vlastně dělat takový cyklus. A jeho principem, tady vlastně vidíme ty tři ročníky, z toho ten třetí je zatím naplánovaný a bude probíhat. A principem je, že chceme vlastně chceme ty studenty motivovat k skutečně hybridní společné tvorbě. Oni mají za úkol v tom výstupu jednak si najít společně téma ve skupinkách, pak to téma ve skupinkách zpracovat a odprezentovat. A vše vlastně by mělo probíhat takovým způsobem, aby se na tom ty studenti sociologie, případně filozofie a vlastně příbuzných oborů Masarykovy univerzity a studenti umění shodli nějakou formou. A předávám slovo Vivě. Já jsem konkrétně ze sociální antropologie, z katedry sociologie, a tímto ještě jednou udělám se za přizvání ke spolupráci na tom kurzu, protože se ukázalo, že ty experimenty nejenom na studujících, ale vlastně i na nás, sami na sobě jsme se udělali. Protože vlastně, když se podíváte na nějaké teorie, nějaké třeba vizuální nebo takové ta širokou filozofující, o spolupráci nebo o různé reflexy prostě umění a sociálních věd, tak se můžeme vznášet na takových jakoby nebeských výšinách veliké obecnosti, abstrakce a o nějakých prostě analýzách toho, jak vlastně ta celá teorie se obrací vlastně od nějaké mimesis, od nějakého zrcadla skutečností k reprezentaci nebo k teorii reprezentace, to znamená hledání podmínek vůbec vytváření pravdy, vizuálního umění a posléze k reprezentace k performativitě, jako to znamená k jednání nebo k praxi. Ale toto všechno vlastně je strašně zajímavé potom si vyzkoušet v praxi nebo v tom jednání s těmi studenty a vlastně konfrontovat nejenom je, ale i nás vlastně s tím, že to, co učíme jako tu teorii, tak vlastně svým způsobem zkoušíme na konkrétních projektech. S tím, že vlastně já osobně jsem třeba, nebo jsme přemýšleli potom vlastně v mnoha debatách s Lenkou nad tím kurzem, jako co se týče nějakého teoretičtějšího zázemí, že vlastně nám připadlo zajímavé a podmětné to, že vlastně jde v proudu, jde ruku v ruce vlastně s tím, co se týká třeba perspektivy sociálních věd. Takže vlastně jde opravdu s takovým novým trendem, aspoň v antropologii, to tak jako sociologii, že vlastně hodně projektů, pracovišť a různých jakoby, aktivit se snaží vlastně spolupracovat s tou takzvaně tvrdou vědou, třeba například s medicínou, biologií, genetikou, v případě toho, když se bavíme o tématu tělesnosti, kterému se věnujeme. A
taky s vlastně spolupráce s umělci, s uměním. A tam vlastně můžeme se ptát na to, že ten celý kurz byl takovou živoucí dekonstrukcí nebo konstrukcí naopak, že tou skutečností vlastně výzev několika. Jednak samozřejmě metodologické vlastně v tom, že to, co nás vlastně potom spojovalo, nebo ty aktivity těch studentů z toho ateliéru tělového designu i ty sociální antropologie, tak nakonec se ukázalo, že to vlastně tvorba dá, že vlastně i ten antropolog nebo antropoložka ve výzkumu je svým způsobem vržen do naprosto neznámého prostředí. Musí se naučit třeba nový cizí jazyk, pobývat tam dlouhodobě v terénu a vlastně vymýšlet nějaké nové inovativní postupy, jakým způsobem vlastně se vztáhne a bude tu realitu analyzovat nebo vytvářet. To znamená, že pracujeme v tom paradigmatu, které vychází z toho, že vlastně i antropolog vlastně nebo sociolog realitu vytváří tím, že ji zkoumá, že ji reprezentuje. Takže vlastně toto jsou nějaké výzvy, které z toho širšího teoretického hlediska jsme řešili, nejenom tedy metodologickou, to znamená, jak vůbec přistoupit k tomu výzkumu, který třeba v antropologii má naprosto přesné jakoby podmínky, ale samozřejmě ta realita potom žitá je úplně jiná. A z hlediska epistemologie, filozofie nebo pedagogiky vlastně tomu, jak zvládnout tak různorodé vlastně týmy, tak jsme řešili tady tyto věci docela zajímavým způsobem. Takže vlastně, to jsem říkala, dochází vlastně k ustanovování nových metodologických postupů, které vlastně samozřejmě pijí z té módní vlny, ta disciplinarita a může tam mít až i když postupy vlastně interdisciplinární práce. Ale to, co si myslím, že se nám povedlo, bylo opravdu žité přemýšlení nad konkrétními přístupy ve výzkumu z různých z těch dvou vlastně perspektiv. A to, co je vlastně zajímavé, jak jsem tady o tom mluvila, že to jde ruku v ruce vlastně s takovým proudem, který, já tady mám ty třeba anglické materiály nebo anglické školy, kde vlastně se vyloženě volá po kreativní metodologii, po spojení vlastně třeba sociologie nebo antropologie s uměním, po vlastně nových jakoby, oblastech, kde je důležité třeba téma, jaké zpracováváte, například u nás tělo nebo medicíny nebo cokoliv souvisícího s tělem. A vlastně přistupují různé metodologie, různé přístupy. To je vlastně například, a už zase předám slovo, můžeme se bavit o třeba bioarty, které určitě všichni znáte, o spolupráci třeba genetiku a umělců, kde vlastně tady toto všechno je integrální součást. Takže vlastně, jakoby, když přemýšlíme nad tím kurzem, tak má velice široké podhoubí toho našeho zájmu a my jsme řešili velice konkrétní problémy, které nás jaksi usadily na zemi. Tak vlastně ty první dva ročníky kurzu měly takový ještě metazáměr. Vlastně se jednalo spíš o průzkum možností téhleté formy vyučování. A to, k čemu jsem došlo, bych právě popsala, myslím, že to teda ta první věta, že přestože všichni byli seznámeni s tou anotací, jak to bude probíhat, tak stejně prvních několik seminářů převládala všeobecná panika nad tím, že ta forma není ani z jedné strany dostatečně uspokojivě definovaná. Obě ty strany, obou stranám se vlastně nedostávalo ničeho, čeho byli zvyklí ze své standardní výuky. A my jsme vlastně tady v tomhletom bodě, jsme potom zpětně spíš, protože přímo v tom procesu to bylo dost únavné, ale zpětně jsme v tom vlastně našli to jádro. A to, že to bylo vlastně zrovna to místo, kde docházelo k nějakému natržení z kořápky, nějakému právě tomu skutečnému střetu z obou stran. Ty potíže právě byly jako zrcadlově obrácené. Z
ze strany těch studentů sociologie a ze strany studentů umění. Antropologové a sociologové vlastně postrádali přesnou definici počtu stran odevzdané práce, přesnou formu, jak to má vypadat. Naopak umělci zase měli obavu z toho, že ty díla nebo ty nápady budou příliš interpretované, takže se vlastně ztratí ten tvůrčí duch, z toho ten tvůrčí potenciál. Obecně se ukázalo, že jako týmová práce je vlastně taky dost složité médium umění. Podobně to bylo vlastně s vyhledáváním téma. Vlastně takový, byl tam vidět vlastně posun, zase opačná tendence, jakoby témata ze strany sociologie se blížila spíš do středu, měl takový pocit do nějakého jako spíš mainstreamového, nebo mediálně aspoň předzpracované oblasti. Naopak vlastně ty umělecké by mohly mířit spíš vlastně v okraji a mířit spíš jako excentricky. Ale nicméně vlastně ty klady, o kterých jsme i toužili v rámci právě toho pedagogického experimentu, se projevily. Byly to takové jako klady právě v těch prvních dvou ročnících, často teda šokem, ale právě narušily se teda ty schémata, naučené postupy a zjistili vlastně i své limity. I to pro mě bylo teda velmi významné to, že my studenti zjistili možnost nebo zjistili vlastně ten velký rozdíl mezi skutečně teoreticky prostě podloženou znalostí nějakého tématu a mezi vlastně nějakou intuicí nebo nějakým takovým jako bádní práci s fakty, které jsou třeba pro nejen asi naší školu typičtější. Já bych asi tady na takový přehled jsem vypsal většinu témat, které studenti zpracovávali. Oni si vlastně ty témata nacházeli sami a sami si i vymýšleli teda formu. Jediné, co jsme po nich chtěli, byla forma výstupu, která zase byla nakřížená. Nejprve prezentovali formou minikonference, ještě vlastně věc těsně před odevzdáním. Pak tu věc, ten svůj společný projekt odevzdávali, ale ve formě, která zároveň obsahuje vystavitelnou složku. Znamená, že tam existoval třeba PDF, prostě poster, který byl vytisknutelný, ale zároveň tam existovalo prostě kvantum zase té textové části. A tady tenhle ten přehled mě taky ukazuje, aniž vlastně jsme to nějak předdefinovali, tak mě vlastně ukazuje určitou vlastně omezenost těch uměleckých metod, které jdou pro tyhle ty projekty použít. Jak vlastně převládají třeba z té oblasti výtvarného umění, tady převládají práce s médií, vytváření mystifikačních objektů, mystifikačních tiskovin, mystifikačních webových stránek. Pak tady jsou třeba obrazové analýzy a obrazové alternace, nějakých právě masmediálních produktů nebo reklam, manipulace už s hotovým materiálem, performance ve veřejném prostoru. A pro mě to vlastně zatím znamená, že ty možnosti jsou úplně v počátcích, že umím si představit, že se vlastně do tohohle společného projektu půjde s něčím, co je třeba založené víc třeba v klasičtějších oblastech umění. Že zatím se vlastně používají ty umělecké strategie, které jsou už nějakým způsobem hybridní a jsou už nějakým způsobem inspirované třeba těmi sociálními vědami. A doufám právě, že třeba v budoucnu se třeba dostane i v téhleté formě nějakým způsobem ke slovu třeba malba, kresba nebo socha.
nemusí to být jenom tyhle ty vlastně konceptuální nebo novomediální formy. A na závěr jsme si vlastně připravili, obrazově jsme si připravili ukázky dvou projektů, které tak považujeme za nejpovedenější. Já bych ještě teda uvedla, že ten kurz není skutečně nic velkého. Jedná se o jednosemestrální volitelný kurz, takže vlastně studenti do toho investují příslušné množství energie, které odpovídá prostě té jedné hodině týdně. Takže vlastně nejdůležitější byl skutečně ten proces, než tvrzení, že vznikly významná umělecká výzkumná díla. Takovým vlastně projektem, který nám byl nejsympatičtější, byla iniciativa reprodukčního zdraví, kdy východním tématem byla reakce na problematiku porodnictví v České republice, konkrétně zrovna aktuálně v tenkrát probíhající kauzu s paní Kenic Markovou. A skupina vytvořila falešné webové stránky, kdy vlastně dovedli situaci ad absurdum, vymysleli si iniciativu reprodukčního zdraví, kterou na těch stránkách prezentovali skutečně jako skupinu lékařů, právníků a politiků, kteří jsou pohoršení situací v současné zdravotnictví, ale právě z toho obráceného zrcadlového hlediska, že se dožadují toho, aby nejen porodnictví, ale všechny procesy reprodukce byly řízené institucionálně a probíhaly v hygienickém prostředí. Takže vlastně na těch stránkách bylo možno vlastně dohledat všechny fáze vlastně tady toho lidského reprodukčního procesu a k tomu příslušné vlastně ústavy nebo zařízení. A do toho v podstatě v sekci porod pak aplikovali fotky z reálu, které ale vlastně v rámci toho té utopie vlastně vypadají mnohem strašidelněji, než v podstatě jsou obyčejné fotky, které jsou z toho, co žijeme, ale zde vlastně dostali jiný, ještě další zvýrazněný akcent. Tyhle stránky vlastně normálně běžily, fungovaly a byly na to i docela zajímavé reakce. Podobná vlastně práce je Pyramida potřeb z dalšího roku, kdy tématem kurzu byl úvod do handicapu. A zde vlastně uvažovali v rámci tématu křížení handicapu, to znamená situace, kdy vlastně postižený člověk je považován rovnou za mentálně postiženého, když už je prostě jednou jiný, tak se vlastně ty handicapy tím zdravým člověkem sčítají a nerozlišují rozlišovací schopnosti. A tady vlastně na veřejné akci z toho, jakoby z té umělecké strany se přispělo vlastně takovým poeticky vtipným happeningem založeným na soudní hříčce mezi potřebou začlenění vozíčkáře a potřebou vyloučení někoho, kdo tady sedí na záchodě. A k tomu teda rozdávali vlastně takové motáky z kvalitního papíru se sebranými příběhy z reálu. A teď asi přijám zase aktuku. Myslím, že to už je konec asi úplně. Protože tady máte ten jeden příběh, kdy vlastně vidět, jak se člověk, který je vlastně handicapovaný, tak se skutečně vlastně s vůbec nemohoucností mluvit a rozhodovat sám za sebe. No a kdy vlastně toto jsou ty příběhy vlastně té stereotypizace a toho, jakým způsobem se pracuje a jak ti studenti vlastně používali ty příběhy k tomu, že vlastně mě vyprávěli lidem, kteří
se zastavili a bavili se s nimi a zjistili, co se tam děje. Tak vlastně vyprávěli jim to příběh nebo dávali jim z toho papíru kousičky a sledovali ty reakce. Což vlastně potom hodně z těch, nebo vlastně v té fázi, kdy jsme byli v tomto kurzu spolu, tak třeba zase z toho pohledu té antropologie, tak vlastně je otázka, jak ten projekt by pokračoval dál, jestli by měl nějaké další vyústění nebo další nějakou reflexi, nebo co by se dělo, kdyby vlastně ti studující měli více času a společně s námi vlastně, pokud ten kurz nebyl jenom, že se desetkrát uvidíme, ale oni teprve po osmé se rozhodnou pamatují. Já už že vlastně, kdyby tam bylo více času na to, na témata pořádně promyslet, nebo čas na to je vymyslet, nebo napadnout. Takže to bylo vlastně to, co jsme potom řešili. A teď řešíme to, co vlastně zažili jsme na tom kurz. S těmi zážitky, co měli ti studující, tak už jsme se tady podělili, že vlastně nám řekli, že jsme na nich experimentovali a že to nebylo někdy moc příjemné, ale vlastně jakoby na to vzpomínají s takovou láskou mezí. Tak se jako ptáme, co vlastně dál, nebo jak vlastně dál může pokračovat. Tady tato aktivita, přesně říkala Lenka, je to spíš začátek, nebo spíš nějaký jako začátek přemýšlení o možné další spolupráci nebo o dalším přemýšlení, jak by se toto dalo spojit. Děkuji. Možná i ty náš dotaz směřuje možná i do publika, jestli vlastně tahle ta forma je přirozená možná pro uměleckou pedagogiku. Je to vlastně takový experiment, jestli vlastně ta forma toho aplikovaného uměleckého výzkumu se dá vlastně vyučovat podobně jako kresba v podstatě s určitým pedagogickým násilím. Ten kurz je vlastně vnímaný ještě bizarně ze strany těch antropologů a sociologů jako kurz oddechový, když to ze strany umělců jako prostě něco strašného, co je vlastně pro ně poměrně těžký a občas to považují i za zbytečný výdaj energie. Takže třeba uvítáme určitě, pokud kromě dotazů z vaší strany zazní třeba i nějaký názor na tuto formu.